Čus, je neděle, za chvíli míříme na závody do Brna, teď jsme v Karviné. Jsou 4 hodiny ráno, spal jsem zhruba hodinu, ale tak snad to vyjde. Teď jsme v Prostějově, u Olomouce, je 5:55, za chvíli to začne, budeme v Brně. Čus, je 7 hodin a 5 minut, je tady milion lidí, ale je to pecka, jsme tady. Za chvilku vám to ukážu. Takže jsme na místě, pomalu se to tady plní, očekává se velká návštěvnost a počasí vypadá docela dobře. Závody skončily super, Valentino je 3. Už je po všem, tak už valíme domů, tak zase příští rok, čus.